Markéta Štolová doběhla v čase 8.20 ve svém semifinále. Markéto, tak jak se vám běželo? Tak běželo se mi ne tak dobře jako včera, co jsem viděla ze záznamu, protože z běhu si toho moc nepamatuju, tak jsem hodně zase sejmula překážky, takže si myslím, že to mě hodně zbrzdilo a díky tomu je takový čas, jaký je, ale bez tak jsem strašně šťastná, že jsem vůbec mohla být v semifinále, protože to bylo moje největší přání a tady to už byla taková třešnička na dortu, že jsem mohla běžet s takhle rychlýma holkama. Vy jste hodně ztratila už na tom startu, aspoň naproti rozběhu. Tady stateři poměrně dlouho nechávají závodníky v bocích, to asi vůbec není příjemné. No, dávala jsem si pozor, abych právě neulila, protože nás tam nechává fakt dlouho a ty nervy, to je fakt něco, co tam udrží. Takže díky tomu byl takový start a aspoň mám nové zkušenosti do dalších let. Tak děkujem za rozhovor. Děkuju moc.